Pilně se pracuje také v Petřkovicích, a to navzdory chladnému, místy deštivému počasí. Tentokrát je cílem zájmu protékající vodní tok a zejména jeho břehy. Stojíme vlastně u Ludgeřovického potoka, který protíká Petřkovicama v délce asi 1,8 km a již druhým rokem vlastně probíhají opravy břehu a zídek, které se nám rozpadají. Pracovníci za pomocí techniky regulují vodní cestu Ludgeřovickému potoku. V jeho bezprostřední blízkosti bude opravováno a zpevňováno koryto potoka. Soutěž na vlastně regulaci toho potoka vyhrála ostravská firma K2, s kterou jsme teda opravdu velice spokojení, protože jsou to hoši, kteří tomu rozumí. K tomu účelu jsou vybudovávány plutky ze dřeva, břehy jsou obkládány kameny různých velikostí. Finanční stránka projektu je značná. Celá stavba je zhruba za 50 milionů a vlastně všechno je placeno z Ostravy. Samotná práce a stavební úkony jsou rozděleny do několika fází. Každá fáze bude probíhat v určitém časovém období. V letošním roce proběhne jedna z fází stavebních prací a úkonů. Letos se vlastně prostaví zhruba 13 milionů a uděláme takový ucelený celek a potom budeme opravdu zase čekat na přidělené peníze. Stavební společnost věnovala malým občánkům pohádkovou postavu Roztomilého vodníka. Z Petřkovic, Radana Doležilová.